Čusan lidi, zdravím vás u nového videa a dneska budeme natáčet s mým kamarádem Fortnite. Tak jdeme na to, že Tondo? Tak jo, jenom tam prosím dej dva. Jo, počkej chvilku. Už by tam měli být a jdem na to? Jo. Ať víte lidi, no tak Tonda má větší level než já. Že? Kvůli bráchy. Můj brácha to grindí jako prace a furt jenom questy. Já jsem tady jediný ten, kdo hraje. Pak se vyskočil. Jo, skočil. Aha, to už je tady. Pokud budu hrát špatně, tak víš, co se děje. Pes mě otravuje. Je. Mě to dole na posadě, takže kdyby se zbudil, tak je to docela fajn. Tak já tě nevidím. Tady vidím jednoho hráče, který tady se nám napadá. No tak ho. To nejím vůbec. Jedu na to vyšší. Jo, on jde do paprobarnu. On jde, je v tom baráčku tam. No tak ho hned zabijem. No, než budu mít zbraně, že to je chytrý. No super, ještě na mě bombky, no to je nejlepší. Já mám. Ty vogo, mě se to strašně seká teďka. Jo, to mi pije krev, jak se to seká, tady brokovka. Hej, nemůžu si vzít. Nemůžu zabít, mít dobrý loot, a než nás zabije. Jdem. Jo, je tu. Já už vím, co udělám. Nechoď tam, nepřibližuj se. Pak si zdrhej. Já to tady zapálím. On bude dělat, já to pálí. Ale já ho nevidím tam vůbec. Protože on je v tom baráčku. A když ho zapálí, tak on bude říkat, já to pálí a vyleze a vystane. A nebo tam chcípu. No to je taky možnost a upálej věci, co měl. No, on mi se neupálí, jenom počkáme, než to všechno dohoří. Už to dohořelo, skoro. Jo, tady je. Ne. Nevadí. On staví ze dřeva a já ho zapálím znovu. Kde? Ho bude pálit. Nepřibližuj se, můžeš chytnout. Kam on tam už není? On je, já vím kde. On je tady vzadu. Jo? Byla z hory. Zabil jsem ho, ale bez mě otravuje. Nech mě. Co otravuje? Bez mě otravuje. Tak to máš dobrý, no. No nemám to dobrý. No mám mapu, tak mám mapu k pokladu. No, ale můžeme... Nemáme auto zase. To nevadí, to není moc daleko, no tak tam budou boti, no tak je budeme muset zabít, potom skočíme na launchpad, vezmeme si mapu pokladu a vrátíme se zpátky na ten launchpad. Kamu, ale víš co, mě se chtělo aj s tebou hrát Fortnite aj. Co? Že mě se aj chtělo hrát Fortnite teďka. Pojď do keříku. Vidíš je? Kde? Tam je jeden? Jo, vidím. Mám po něm střel? Tam je druhý. Tak potom na blízko, potom jdeme. 3, 2, 1, teď. Yes. A teďka ještě potom nahoře. Kamu. To je to s mojím aimem. Já ještě před videem se snažím, aby... Yes. A ještě trénuju v kreativu. Zahraju se s tebou, no a dostám on teď. Kamu, víš co? Já potřebuji náboje teďka, absolutně. Jo, to jsem potřeboval. No, tak to potřebuji oba dva. Kamu, já... Ty velké trupy, vidíš, vypadá dobrý. Jo, ty velké trupy, pojď tak na to. Já beru asi lahvičky. Ta brokovice je moje. Jo, já jenom... Jo, tak dík. To jsem stejně nepotřeboval tamto. Ty vidíš, jsem zásobovač toho lahviček. Ti budu mít bráno, Maxim řekne, hele, tady máš míníčko. Ty počkat, není tam ještě to nějaké bandaže, nebudem potřebovat.
Měla by to být ještě jedna truhla někde. Počkej. Jo, tamhle. Ne, to nechci. Chtěl jsem. Máme tady bohužel hráče. A kde? Když říkám bohužel. Nevím, bylo označení. Počkej. Takže kudy. Tak já jsem... Maxi, pojď za mnou. Já jdu... Jdu... Pro poklad. A když je to poklad, no tak tam bude asi zlatý lůd. To dává smysl, protože jinak by to byl poklad o ničem. To by bylo... Počkej na mě, ty jsi strašně daleko. Tvoji fanoušci určitě znají Fortnite, znají mapy, že jo? Kdo? Lidi? Tvoji fanoušci. Jo, no, tak asi znají. Že lidi znáte, no. Cože? Tady je? Jak to si... Co děláš, jsem to všechno skoro vyžral? Ne, kamu, jako v, te, ne, jako v tom pokladu, no tak na. Tady je mapa! Druhá? Počkej, hoď mi, jasně umím. Jo. Ty nevíš, jak to funguje, tady máš granát a granát. Granát a granáty. Jo, jo. Kdyby náhodou, tak já to radši vezmu. Tak jo. Granát a granáty, ne granát a granáty. To nedává smysl. Jaký granát? No, tady jsou úplně granáty. To jsou rakety, které jsou do toho granátu. Je, tornádo, to mám strašně rád. Já si srandu, že ten poklad je uvnitř toho domu. Minimálně to tak vypadá. Jako v kterém domu? Dvě mapy v tom, dvě mapy v jedné hře. Já jsem si nakoupil tu zbraň, že? Ne, nekoupil jsem. Já jsem přeskočil z... plod, já jsem ten, tady. A tady se střílí. Jsou tady, nezastavujem. Tady ale se... Ale teďka, kdyby se na to video díval zrovna tady. No. Pokud nám to vlastně někdo teďka dovolí dát na YouTube. No to je pravda. No jestli to za něco bude stát, jak tady furt pobíháme, nefajtíme a je bereme si jenom taky, ale za něco to stojí, ať máme nějaký... Týpek, dá nám párkrát do hlavy, jsme mrtví, no, to je naše klasická. Otevři to, ať se tam někdo bude. Ty vogo, co to bylo? Komínce. No tak já tady nic nepotřebuji asi. Tam tady fajtí se s vlkem. Kam už by někdo střílel po vlkovi, co ti udělal? To je bot, jenom já neumím na dálku mířit. A kde je? Mrtvý. Tam? Tam nahoře, on tam bude mít ani někde svého teammatea. Protože mi řekl nějaký blbec, by chodil takhle sám. No právě. Tak jestli taky... Ne, prosa. Ne. Kde je? No, on tady je. On měl tryhardské, to byl asi nějaký tryharder. A tak to si beru. Beru. Wow. My chceme aj nějakou akci, my nechceme přijít, dát mu hlavu a skončit. My chceme akci, že jo, Maxi? Yeah. A to nechceš. Jau, nech má. Jede tady auto. Ne, proč ho mlátíš pikek jsou, dej mu zbraní. A jde tady auto, pozor. Do bojové pozice střední střední. A my teďka jenom tady. Padno. A jede zóna. Ne, tajně. Musíme na tajňačku. Tak běž sám. Aha, to jsou strašky. No a sakra. Já zdrhám před zónou. No tak to říkáš, to si říkal brzo, já jsem chcípal v zóně. Když máš mytiky. No já jdu do boje. Ha, sakra, to jsem neměl dělat. Kámo, brokovníci kolik dávají damage? 22, 33, 5.
Ondro, já tě ne... Já tě vidím, čau. Tam se fajtili, já jsem jednoho zabil. Já jsem zabil toho, který zabil toho druhého a další tady zrhal. Ne, já tě vidím. Já taky. Ne, já nepucím, já už ho vidím. Ty co kopíruješ? Easy boy. Já jenom si tady jenom pokolím. Máme taky sobě boty. Či co? No, to dává smysl. Hra jsem to mě si napůl. Tondo. Kam jdeš? Fajtím. S kým? Hej? No dobře, už nikým. Už nikým a dosti pro holu. To jsem neriskoval, já to si obejdu radši tady. No jo, jsou tady dva týpci, máš pravdu, neriskoval bych to. Tak já jdu pryč, tak já jdu. Tři týpci. Oni zdrvají. Ne, jenom. Tak no. To mohla být na hlavě. Tři týpci tam jsou. No dva, jedno jsem zabil. No jakože, já jsem to myslel dohromady, když tam byly tři. No, já jsem to říkal. Co to tam nemá? No. Ty tru ru ru. To tu ne. Můžu editovat nebo slyšet, jas? Nic mě tady nebrá. Sakra. Hej. Jsou tu nějaký tři hráči nebo nejsou? No jsou tu. Čtyři okolo mě. Jdu za tebou. Jsem tady. Kde? Jo. Tam jenom vyreptoval. Hele, to 10. Tam. To. U toho autobusu, nebo co to je, nevím. A mě pozrať, nechcípneš. Jo, vole, neboj. Já mám tři jabka, no. No, tak hlavně ani nebojí, ty myslím. Oni máš, nám... máš lahvičky, něco? Mám lahvičky, ano. Ty. No, sakra. Tak no, fakt tak su... super, že máš lahvičky, ale zóna má, to nemáme. Sakra, co mě to po mě hodil? No. Hej, já to asi nepřežiju. Nemáš si, kdo přežije. Ti věřím. Ty po mě to hazíš? Jo, kdyby ti teďka řekl, že to nesmíš dát na YouTube, tak řekni, že je to moje vlastně třetí video to za celý život. No vlastně čtvrté, jsem si začal video. Kam víš co, já tady sladuju a ty s těma mytýkama jenom tady. Víš co, vedle mě byl tyhle... Dobrý týpek. Dobrý den, pane. Pane, my až po hře. Sakra, tak autogramy kech? A ne, dobře, já vám klidně nám říkám autogram, zdrháme. Co? A proč? No proč, si to vyzkouší, no? Vole, já taky zdrhám hned. No, tak jsme zdrhali. Já vidím přes strop. Pozor, tady je tam grana. Já vidím přes stromy. Já mám X-ray, nebo co, vidím přes stromy. On nekrá. No tak co? No? Nevadí. On měl výbušniny. Čtvrtý, taky velmi dobrý výkon. Pojď znova. Mám skakat? Teď. Já jsem teďka přišel totiž lidi. Tak proč jsem si dal padák teďka zrovna? Co? Já jsem si dal prostě jenom rýlý padák. Tak si ho můžeš zrušit. Já jsem se zrušil už. Dobré, já nevím, jestli... No, tam. No, Maxi? Ano. Jsi nevybral úplně dobrou lokaci. Jeden... Víš, tady čest. Nejlepší matrikář ve třídě. Tonda. Já letím za tebou. Ne, jako já ho mám porazit, jo? Když nemám brokovnici. Já mám... Jsem u tebe.
Sítně volavé rybina, usilovno sítlo. Uražené, ale už jo. A je tady další. Kde? Kamo, od dvou týmů. Od dvou týmů hrát. No, co to robíš? A kde ten druhý? Nemají tu co dělat, musíme je potrestat, my jsme zákon. A malo, jedeme před náma, za náma, ošut. Kamo, ho nezvládnu, já mám 6 hápek. Kde jsi? Zrej. Pojď sem, ven. Nahoru nechoď, tam střílí. Ví. Já si vezmu náboje. Čekaj, tady pojď kapek. Je. Tady máš pokáže u mě. Sakra, oni nás prostě nenechají. No fakt super. Tak ho zabij, já se tady schovám. Já jsem panik vystřelil a jsem ho trefil. Kamo, já jsem se úplně co, jak jsem ho mohl trefit? Já jsem prostě náhodně vystřelil jako ze strachu, protože jsem slyšel kroky a najednou prostě bum. No. Já jsem to vzal. No. Už to mám. V tom baráku je týpek. Tak jdem po mě. A střílí po mě. Co jsi to řek? Jau. Co jsi to řek, umí má mě? To vystříní. A co? To jsi tak řek. Ale ne, to nevadí. Může se tak si to z komentáři, jestli to vadí. No, tak najednou já půjdu tomu počítači a telefonu, dám ti tam dislike a řekl. To on tady dělá. Kdo? Ne, já ho tady nechci. A kdo? Dobrý, on se líbnul. Jako, kdo? Protože tady se připojil jeden typek k nám do party a jsem ho tady nechtěl, protože on furt rageuje, otravuje a nebude nám nikdo kazit naše video. Jo, jako. Ty nějaké diamanty nebo co to je, říkaj si tomu jak chceš. Tak to jsou označení pro lidi, no. Já to vím. Tak jak mám vidět, že ty to víš, ty to hraješ tohle za sebou. Ne, teda musím to hraje 4 roky už. No určitě to nehraju teda 2 měsíce. Určitě ne. Ani trošičku. Hej, já to hraju 5, 6 dnů teda. Jak 6 dnů, to není pravda. Já vím. Ty to hry v začátku této sezóny, skoro. No tak ale zase jsem dobrý, ty už jako trošku. Lepší než Denis. No to je pravda. A tyka Denis se na to bude koukat, ne? A tyka Denis, čo robí? No, posledně, Denis. Denis se to určitě na to bude koukat, on se kouká na každé tvoje video. Já vím. Sorry, omluva, potřeboval jsem dělat do videa. Zešleš do toho. Maxi, ty jsi, vy jste oba dva dobří, jenom já jsem potřeboval dělat do videa. Je tam do, a já musím spěchat. Sakra. Ty jsi to neuvědomil, ty jsi to neviděl, že? Upsík. Co děláš stranu? Upsík. Ještě po nás někdo střílel. Tak to je hora. A po nás ještě někdo musí střílet. Tady je týpek. Jasně, týpek. Super. Musím ho zabít, ano. Ne, no tady ještě musíme být, dobrý. Já přežívám úplně v pohodě. Kamo, já jsem ho zabil. Můj bože. Já tak nablízko a jenom vle do jeho hlavy. Já jsem ho taky, no tak. Super, pokud teďka se na to bude dívat někdo z armády, no tak on bude říkat, on doma střílí s AKčka, to je zakázané. Denis, pokud se na tohle video díváš, no tak řekni, jak dobré jsou moje joke. Jo, a nulu říct nemůžeš, protože je to od 1 do 10. A teďka ten Denis.
jedna. Tady, hele, tady je lama. My tohle, what? Ona skáče. Čejde. A, další tipsy. No, tak to si já snadu. No, tak. Good game, good game. No zde. Jsme mrtví. Ty vogo, já mám dva životy, jako. Do kehyku. Životy? Jo. Nejlepší patchmaster. No a doprčí. Patchmaster Tonda. Tak bych to popsal. Kamu, ale víš co? On mi... Super! On mi jde dozad, hej. Já vím. Tak počkej, jo. Já si jenom něco chci doplnit. Oni to měli, oni víš. My jsme nenapadní, když tady svítí ten, když tady svítí Cedric a řík, my jsme tak nenapadní normálně. Víš co, tak ale my jsme si vzali loot od těch před náma. Jo. Je a ty f... Tak si, tak sakra, no tak, no, tak nazar, no, tak bylo super. Super hra, Maxi, super hra. Pro. Já si končíme. Hej, promiň, já! Jeden je mrtvý, ale já skoro tež. No. Víš, co znamená, když já jsem skoro dobrý, že už jsme prohráli, že já jsem skoro mrtvý, to znamená, že už jsme skoro prohráli. Dynamo, chcípni! Já chcípnu. To chcípnu já, ne on! Dynamo, chcípni! Ty vogo! Dynamo, chcípni! Víš co? Nemůže asi. Já takhle. Señorita, pojď na pizzu. A sakra. Já nemůžu už. Já umírám. Vezmu do inventáře. Vezmu ještě jeden si s papam. Mňam, mňam, mňam. Velmi dobrá. A už jdu. Mňam, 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 Kamu, já si musím dát šoldy. No. Jo, dík. Señorita, pojď na pizzu, frajer. A ten Tonda tam jenom zatím zabíjí. No nezabíjí, mi to moc velkou dálku. Kdybych zabíjal, no tak ti to řeknu. Nazar. Či děláš srandu, kdo to po mě střílí, hej? Oši, nechte ho, nechte ho. Tady máš. No dík. Oni tady přijdou a dostanou ode mě takovou bombu, že už se nebudou chtít dát. Jo. Odkud? Ze zadu. Počkej, mě dělej. Aha, vím odkud. Co ty střílíš do mého kamaráda? Kamo, vem tu věc! Musíme jít, aspoň že mám trošku víc života už. Kamo, a zabij ho, jaký byl na nás zlý. Já už jsem ho zabil, akorát tady pár jako druhých dalších týmů, který mě asi teďka zabijou, protože já mám dvě hápka. Můžeš dát, no, tak GG. No, fakt super. Ach jo. Tak dáme ještě jednu hru a potom to ukončíme už. Tak jo. Je nový plán. Ty padáš sem do prostřed pro mytika a já padnu sem nahoru. Hej, a víš kam padnu já? Sem do prostřed hnedka pro mytiky, aby tě nikdo nevzal. Jak předtím. Co mu říkáme mytiky, jako je to mytika, ale mohli bychom tomu začít říkat jako rukavice.
Je tak mytika, je taková rukavice, co se požve jak Spidermana, když ho trefíte do hlavy. Spiderman! Pada tady nějaký člověk, mhm. O, dva, super, jsou tady tři mytiky. Ne, kámo, ne, hráči. No, mytiky fakt super, moje. Já jdu tady, ať družnu rychle. Aha, Elko, Elko, on se mi snažil pikexovat, tak to ne, Elko. Týpek, který se mi snažil pikexovat. Jo, dva proti mě, je, umře. No, zbraně, pak si Rože. To se mě zase klasicky padlo. Kámo, když byli dva proti sobě, co týmujou? No, tak já ti zachráním než vy hlavně. Kámo, dva proti mně mají lepší zbraně než a kámo, já. Kámo, a ty tady by mě nešlo slyšet, ne? Co? A ty se tady mluvíš tady tak pro nic za nic ze vzduchu. Kámo, tak ty jediný mě můžeš oživit. Řekni lidem, že hraješ se mnou a třeba, že nejdu slyšet, to nikdo nemůže být tak rozjasná. Ne, kámo, ne. Nejde, nefunguje, nemůže. Nechce. Oči, co? Já ho tež vyspamuju. Vezmu dvě SMGčka. Dvě SMGčka. Tututututun. Tadadun. Easy spam. A pokud je rozhodnu ban za spamming, no tak se zobuz. Počkej, já mám ještě tolik času, no tak. A tě rebootnu radši rychleji. A zabije hned rovnou, když tam budou. Jsou tam... No, tak teď. Tam jsou rukavice no? Zrovna, no. Hej, tam jsou rukavice pro mě přímo. Tak potom to si tady zajdeš, jo? Kámo, to nestihnu. Tak já ti je tady označím. Kámo, to nestihnu. To stíháš. Jo, jsi od 100 metrů, no. 100 metrů, no. Jsi na půl kola je odkupně, nebo já ti dám svoje. Dělám svoje. Kámo, víš co budu mít já? Budu mít malinkou pistolku a možná spejdeme nový mytiky, to je můj, tohle je moje všechno. Tady máš tam ty moje. Jo, jo. Ať se já aspoň... si pro ně zajdu. Počkej, tady je barel. Já vím, co uděláme, počkej. Nastup do auta, nastup tady do auta. Nastup tady do auta. Co dělej. Co to bylo? Tam to se kralo letělo. Já musím řídit, ty to neumíš. Ty jenom jít řídit. Umím ty ještě nemáš řidiča. Nemáš řidiča. A já tež ne. A proto řídíš jako pilec. Já doufám, že teďka nedostaneme žlutý dolar za to, co tady mluvíme. Snad ne. Počkej, já něco vzpůsobím. Ty vogo, ty mě chceš normálně zabít. This is for content, ok? This is for content. Kámo, já aby mám... vidělo, že to jde pro content, jakože neděláme, že tady nerušíme hru, jak... Kámo, já si aspoň vezmu toto, ať mám nějakou lepší zbraň. Proč mi to buguje? Já se jdu koukat odsud. Poslední pokus. Kde jsi? Yes, baby. Co robíš? Co? Jsem takový Já pro tebe zajedu. Nebo ne, přitáhni se na to auto. Přitáhni se na to auto. Počkej, chci si zkoušet. No, a až řeknu teď, tak pojedeš prostě rovně, jo? Až řeknu teď. Co? Nastup a pojedeš prostě rovně. Tři, dva, jedna, teď, jeď. Pam, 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 pam. Pararam. Pam, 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 pam. Tak rád. Nesmíš driftovat, musíš prostě jet rovně. Tak jo, jedu. Jo, najď do něj. A teďka ho jdeme vyfatit. Co, ty se mě střelil? No a máš to. Má do tebe co střílat. Počkej. A já zase nemám náboje. To si vezmu? Nemáš číslo náhodou náboje do SMGčka? Tohle, já mám dvě sem něco. Tak dej mi nějaké. Vem si to, tam je dvě sem něco nábojů. Co? Ty, vyžírko jedna. Co, jak vyžírko?
mám 0, mám 18 nabojů, to je všechno. Já ti dám, máš přesnou polovinu. Jo. Na sedmi. Vem si auto jít do zóny. Jo. Já jsem koluk. No a jsem fakt super, no. Ty jsi vůbec. Máš mazrej. Nesmíš ničit stromy. Po naučení. No tak super, tak já jsem chcípa. No, tady někdo chcípa. Kámo, já mám nabité rukavice. No, kámo, já taky ne už. Nejsem, to bylo jenom troll. Měli bychom jít jako do zóny. To. Ano, to je ohýnek. Kde? Vítej. Vydej si tam juicy. Vem si juicy. Na sakra, sakra, sakra. Má asi já, jak tady zdrhám? A já tady fajtím. A já tady chcípám. No ne, kamo, on nás prostě vyspamuje. Počkej, co? On spamoval? Jo. Jsem slyšel. Pan profesionál. Já jsem pan profesionál. A teďka já vyspamuju je. Jdu z... Přečeš dole, makré kšíly. Ten na té hoře makré kšíly. Jdem po nich? A ještě tam další. Jdem po nich? Tam, ne. Tady je týpek. To je Iogar. No tak my teďka chcípneme na Iogar, kdyže? Jeden je mrtvý, a teďka ještě ten druhý. Vzpomeň si typek. Počkej, Maxi, vydrž, já tady sakra stalo. Já jsem jen tak prostě vyletěl. Ne, tam bylo to. Někam. Postav, Maxi, postav. Tady máš metky, dej si ho, já tě ochráním. Kde? Za tebou je metky. Není, je tu. Tak jsi šlapej. Kámo, jak se mám udržet dva týmy, aby ani by se to nejde, kámo. GG! No, ale super, můžeme musit mít. Kámo, tak já jsem ryb. Sakra. No, to bude tež. Jsou dvě možnosti, buď budu ryb já, nebo oni. Kámo, další typek. Aha, to jsi ty. No šibe, kámo. Šibe. Nedívím se ti. To je moje ten granatoma. A toto? Jo, to si klidně vem. To si taky vezmu. Taky. Máš náhodou rakety, mě by se docela jako hodili. To počkej, skupnu, nemám raketky. Ale tady jsou rakety. No vidíš. No ještě za tanka, sedmička. No. To tam je úplně k ničemu. My jsme si nekoupili tu exotiku, že? Já jsem ti nekoupil tu exotiku, že? No to nevadí, tady si koupím. Jako vážně. Kámo, už jenom tři lidi. A jo. Myslíš, že dáme vin na video výhru? Dobře, jenom dva. Takže jeden tým. To možná Ariely vyhraje. Potom to tvůj teďka 100% dá jako na to, protože vyhrát ve videu, no tak to je úspěch, hlavně v té to chapter, kde jsou všichni profici hráči, kde jsou všichni profi hráči, když zrovna hraje s botama. To je to hnedka si dál. Dobře, vidíme jednoho typka. Kde? Ale vdal.
Ona si o mě neví. Protože já mám tři launch pady. A haučou proti sobě. To není jeden tým. Oni oba chybí jeden teammate. Tak jdeme do té... No tak už chybí jen jeden. A já ho vidím. Ten ty... Nech mi ho, please. Nech mi ho. Jo. Já chci vyjat trickshot. It is very John! Sina! Tu. Já mám ho uspamovat. Nekam ho, chci. Nebudem jít dlouhosti prostě do nich čaj. Tak jo. On bude... To je spamer! On se teleportuje. On se teleportuje. To je Enderman normálně. Ten Enderman se teleportuje. Ne, neteleportuje se. Co je to s Minehem, sakra? Vidíš ho? Jo, je u mě, boxu, kámo. Já chcípnu. Tak to se nebude vin. Dej mu, boxi. No! Kámo, mě se přibyly všechny zbraně. Nevadí, tak už to ukončíme. No tak, čau Tondo. Tak když to tak asi bude na YouTube, a když ti to teďka povolí dát na YouTube. No tak nevím asi. Ještě si to budu muset stříhat, tak čau. No. Já ti potom řeknu, jo? Tak jo, čau. Čau. No tak lidi, teda nebylo to úplně dobrý, no čtvrté místo, sedmé místo a druhé. Přibylo jsem zbraně, štěsté, to sami viděli. No a k dnešnímu videu by to bylo asi všechno. A třeba dejte 10 lajků. Šupněte tam těch 10 lajků a bude třeba další video. Tak čauko.